Předem bych chtěl pozdravit všechny slečny, které mě odebírají, protože jsem si, když jsem scrolloval v odběratelích, tak jsem si všiml, že mě odebírají i nějaké členky toho něžnějšího pohlaví, takže vás všechny zdravím. Ahoj. Oh Snakes, já jsem Los Carlos a vítejte u dalšího tutoriálu na motýlka. V tomhle díle si představíme trik Index Chaplin to Thumb Rollover. Už jsem asi přišel na to, proč se ty triky jmenujou Thumb Rollover a ne Zen Rollover. Zen Rollover je totiž, když to máte, jak v minulém videu jsem vás učil, tak když to držíte takhle. Tohle už je Zen Rollover, ale když do toho jdete z jakéhokoliv jiného úhlu nebo z jakékoliv jiné pozice do toho rolloveru kolem toho palce, tak je to Thumb Rollover a nikoli Zen Rollover. Takže tolik do začátku. Index Chaplin to Thumb Rollover vypadá přesně takhle. Nyní náš klasický slow motion. A teďka, jak dělat Index Chaplin to Thumb Rollover po krocích. Motýlek chytnete takto, aby vám nožička s pojistkou vlastně tíhla k zemi, když ji pustíte. A samotný trik, vlastně si můžete vybrat v podstatě dvě takové, jak to říct, dvě varianty triku, jak ho provést. Ta první je taková, jakou jsem dělal já když jsem to ukazoval, což znamená, že máchnete nožem jednou, po druhé a po třetí a až potom děláte ten Chaplin, nebo máchnete jenom jednou. Do té pozice se dostanete prostě při každém lichém máchnutí takhle. To znamená, že ať to uděláte jednou, nebo to uděláte tohle třikrát, tak třikrát, a nebo to uděláte tak, jak jsem to udělal teďka já, pětkrát. Jo, prostě každé liché máchnutí skončí takhle. Ale já vás budu učit tu variantu se třema, protože ta vypadá komplikovaněji a vypadáte potom jako, že to umíte líp. Takže motýlek držíte, jak jsem řekl, nožičkou s pojistkou k zemi a uděláte to, co znáte snad už z prvního videa o tom, jak motýlek otvírat, a uděláte to, že s motýlkem máchnete. Máchnete s ním takhle, potom s ním máchnete ještě takhle a potom, aby toho nebylo málo, s ním ještě jednou takhle máchnete. Ve všech těchto krocích prostě jenom převracíte tuhletu nožičku o 180 stupňů. Jo? Takže tolik od toho, takže uděláte 1, 2, 3 a při tom třetím už máte vlastně motýlek jenom na prostředníčku a ostatních prstech, to vlastně tady přidržujete a ukazovák už je nahoře, to abyste mohli jít dál v tom triku a mohli jste švihnout takhle a ten motýlek se bude chovat tak, že takhle půjde a tady ho zarazíte palcem, kdy chytnete zase nožičku bez pojistky a následně máchnete kolem palce takto a motýlek už se sám obtočí takto kolem palce a teď si budete muset dávat zase pozor, má tom hlavu, ne, budete si zase muset dávat pozor na čepel a zakončíte to rispésem jako v minulém dílu Zen Rollover, anebo to zakončíte tak jakoby, že hop, tady hrozí, že se pořežete, ale lze se i nepořezat, jo. Když jste šikovní, tak na to přijdete tak, abyste se nepořezali. Jde tam jenom o to rozložení síly v tom máchnutí a máchnutí zpátky. Anebo to zakončíte vlastně rispésem, což je toto. A úplně naprosto předejdete nebezpečí, že se pořežete, ale pokud nemáte opravdu motýlek tak ostrý, že s ním vlastně krajíte, i když ho máte zavřený, tak si myslím, že tohle zakončení prostě
je bez problému, jo. Vlastně nesmíte do toho dávat sílu, ono se pak jako fakt pořežete, jo. Ale mně se teďka nic nestalo, ani předtím se mi nic nestalo. Je to v pohodě. Takže ještě jednou. Motýlek držíte nožičkou s pojistkou k zemi, švihnete jednou, švihnete po druhé a švihnete po třetí. Už máte ukazováček tady, abyste mohli dělat toto, zachytit motýlek mezi palcem a ukazovákem a potom jít do thumb rolloveru, čili takto, a zakončit to zase takto. Já vám děkuji za to, že jste se podívali na tenhle tutoriál. Pokud se vám video líbilo, určitě tam nezapomeňte plesknout ten like, protože já si toho fakt cením, máte to schované hrozně hluboko u mě v srdíčku. Pokud se vám nelíbilo, napište, co bylo špatně nebo co byste změnili. A dejte dislike. Jinak otázky v komentářích, proto tam ty komentáře jsou. Odpovím buď v asku nebo rovnou do komentářů, záleží na typu otázky. Já jsem Los Carlos, tohle byl Index Chaplin, tu Fun Prolover, a vy se mějte. Bang!